Ahoj, takže já chci jít na stáž do Německa, protože rád cestuju a rád se vzdělávám a baví mě se učit nové věci. Zahraniční stáže, to bych se chtěla určitě zúčastnit, protože je to možnost se naučit dobře ten jazyk a poznat nové zkušenosti. Proč bych chtěla jít na stáž? Ráda cestuju, ráda hledám nové věci, objevuju nové věci a chtěla bych si také rozšířit určitě znalosti. Žáky vysíláme pravidelně, se dá říci, často a dlouhodobě. Máme dnes partnery, dá se říci, po celé Evropě. V to nevíme ani Turecko, kam žáci vycestovali v minulém roce v rámci projektové činnosti. Ale převážně se soustředujeme na německy mluvící země, a to znamená velice blízké Sasko, kde máme zázemí ve všech možných stupních institucí, organizací, vzdělávacích agentur. Strávili jsme týden na litevském gymnáziu, kde jsme pozorovali litevské žáky při učení, a také týden v Německu poblíž Drážďan, kde jsme byli na střední škole managementu a grafického designu. Pracovní nebo studijní stáž v zahraničí v současné době absolvuje pouze 1% žáků středních odborných škol. Do roku 2020 by se měl podíl žáků zvýšit na 6%. Stáž by se měla stát nedílnou součástí každého vzdělávacího programu. Proto vznikl nástroj EQUET, tedy Evropský systém přenosu kreditu pro odborné vzdělávání a přípravu, který zvyšuje kvalitu stáží a podporuje vzájemnou důvěru mezi školami a podniky. Systém EQUET klade důraz na obsah stáže. Škola s podnikem nebo s jinou školou společně vypracují jednotku výsledků učení. V ní je popsáno, jaké znalosti, dovednosti a kompetence žák během stáže získá. Jednotka učení obsahuje i konkrétní pracovní úkoly, které k dosažení výsledků učení vedou, ale i kritéria, jak budou získané znalosti, dovednosti a kompetence ověřovány a ohodnoceny. Žák získá doklad o absolvované stáži a po návratu domů nemusí skládat žádnou další zkoušku. Jednotka výsledků učení je mu automaticky uznána. Do zahraničí na mobility jsme vyslali celkově 9 žáků, a to konkrétně do Německa a na Slovensko. Důvod, proč jsme je vysílali, byl velmi jednoduchý, protože žáci mohli získat zručnosti a dovednosti z takzvaných jednotek učení, to znamená prací, které dělali v zahraničí, na které my nemáme vybavení, tudíž je odcvičit nemůžeme, ale teoreticky učivo žáci mají probrané. Chceme napsat novou žádost o projekt, abychom pokračovali právě v tomto systému EQUET. V rámci projektu Kretchem jsme na naši školu přijali 2 skupiny žáků z Bratislavy. Jednalo se o 9 žáků. Žáci vykonávali laboratorní práci a veškerou práci, kterou dělali ve společnosti našich žáků. Takže docházelo k velmi zajímavé komunikaci, kde si žáci vyměňovali zkušenosti, jak to dělají u nich ve škole, jak se to dělá u nich. Sledovali dokonce i bezpečnost práce, sledovali i vybavení laboratorního nádobí a porovnávali to. Byla jsem na zahraniční stáži v Bratislavě a byla jsem tam na 12 dní. Dělali jsme v laboratořích, stanovali jsme vitamín C a mikroorganismy. Přivezla jsem si sebou Europass, který můžu uplatnit při přihlášce na vysokou školu, ale i při zaměstnání. V Europassu je napsáno, jak dlouho jsme tam byli a jakými známkami nás ohodnotili. Já jsem byl v Německu v Drážďanech, byl jsem tam 11 dní. Naučil jsem se pracovat s mikroskopem, pozorili jsme třeba bakterie E. coli, nebo jsme titračně stanovali obsah vápnatých jontů v půdě. Jazyková bariéra, u odborných názvů jsem problémy měl, jinak jsme se docela domluvili. Určitě bych sem chtěl ještě někam jít, vyzkoušet si jiný prostředí v jiné zemi, jiné lidi. EQUET není důležitý jenom pro mezinárodní stáže, ale rádi bychom je využili také na národní úrovni, a to zejména na podporu spolupráce škol a podniků. Pracovní stáže i povinné praxe lze popsat znalostmi, dovednostmi a kompetencemi. Škola i podnik potom mají jasnou představu o tom, co se žák během stáže naučí.
Evropský systém kreditů pro odborné vzdělávání a přípravu je úzce propojen s programem Leonardo da Vinci, protože právě tento program podporuje mobilitu osob odborné vzdělávání a přípravě. EQUET patří mezi strategické priority programu, a to ve všech aktivitách. Přidanou hodnotu tohoto nástroje spatřuji především ve zvýšení kvality stáží, které budou koncipovány podle zásad EQUET, a také v uznání získaných znalostí, dovedností a kompetencí. Z pohledu zaměstnavatelů je důležité, aby žáci během studia získávali své zkušenosti také v reálném pracovním prostředí, protože to umožní jejich hladký přestup na trh práce a získání zaměstnání. Nový evropský nástroj EQUET umožňuje tyto praxe popsat co do postupu i výsledku tak, aby žákům maximálně pomohli v jejich studiu.